Dobrý večer ještě jednou, vážení přátelé ze Studia Beta, Svobodného rádia. Dnešním hostem Studia Beta je docent Martin Konvička a určitě si budeme mít o čem povídat. Volám pana docenta Martina Konvičku, slyšíme se. Dobrý večer, je teď tam nějaký zvuk podivný, ale dobrý večer, myslím, že se slyšíme, je to tak? Je to tak, slyšíme se dobře, já to slyším čistě. A věřím, že to jde i do vysílání čistě, takže ještě jednou dobrý večer. Pane docente, posledně jsme se tady bavili poměrně podrobně o nákaze koronavirus. Od té doby se situace rapidně změnila. Já jsem dneska v tom předešlém pořadu hovořil o tom, že jsem za celý den nedostal informaci nebo nečetl informaci o tom, že se, jak vypadají ty detekovaní, takže dneska už to je přes 340. Teď večer jsem četl. Ano, je to tak, teď se na to koukám, protože předpokládám, že se na to kouká půl národa. Je tam 51 nových případů, oni ještě přibydou. Je s tím, jak ty laboratoře to, že ohlásí někam postupně. A máme, co je zajímavé číslo je, počet případů na milion obyvatel, že jo, to je zásadní číslo. A tam vidím číslo 32, což má celá řada evropských zemí plus minus, tak kolem těch 30, já nevím, Finsko, Řecko. Je to, řekl bych, druhý peleton v těch evropských zemích. Když si vezmeme ty úplně nešťastné, jako je, že jo, Itálie, Francie, Německo, které mají, já nevím, 400 případů na milion obyvatel, tak to jsme na tom ještě podstatně lépe, že ano. Ale je třeba si uvědomit, že to jsou počty detekovaných a to záleží, ty jsou odvislé na strašné spoustě věcí, zejména na kapacitě testovacích laboratoří a na tom, jak intenzivně se testuje. A když trošku připomenu ten náš hovor, je to asi měsíc, nepamatujete si náhodou, ono bude zajímavé to zjistit, protože... Tři neděle asi. Je to asi měsíc a proč to pro mě bude zajímavé, protože to bylo poprvé, co jsem o koronaviru mluvil, vlastně díky vám, díky vašemu rádiu a já jsem vlastně díky vašemu rádiu, když jste mi prostě oznámil, nebo já nevím, v pondělí jste řekl, budem mluvit o koronaviru a měl jsem dva dny čas, tak jsem se právě skontaktoval s lidmi z biology, z parazitology, kteří už o tom nějakou dobu mluvili předtím. Jo? Ano. A byli jako hlas volajícího na poušti. A tady musím, já tehdy jsem žádné nejmenoval, dnes jmenuji jednoho za všechny, profesora Miroslava Oborníka z Českých Budějovic. On je parazitolog, ale jeho specialitou nebo specializací nejsou víry, ano, brž paraziti mořských korálů, když to tak řeknu. Takže něco trošičku jiného, ale rozumíte, technicky nebo těma přístupama přece jenom podobného a je to jeden z nejchytřejších našich lidí. A když jste vlastně, když kvůli vašemu rádiu jsem se na to pořádně podíval, tak jsem si uvědomil, že před tím případem varuje nejen tenhle ten Míra Oborník, ale v zásadě s troškou přehánění a řekl bych nejchytřejší lidi, které znám. Z dalších třeba kolega Pavel Cimbal, kterého určitě taky znáte, to je takový ten zasloužilý antiislámista, učí na ČVUT a stejně jako na mě, tam na něho chodila různá udání a podobně a všechno to ustál. A další prostě lidi, kteří jsou opravdu... Na jejich názor dám. Jo? Ano. Byli jako hlas volajícího na poušti a teď je vše přesně podle jejich, abych tak řekl, nejhorších varování. Hrozně moc to bylo pro ty varovače, nebo jak to říct, to byla hrozně nešťastná doba, protože jsme viděli, jak den za dnem, týden za týdnem ztrácí Česko a jiné evropské země čas a nedělají, co by dělat měli, že jo. Ale abych byl trošičku zároveň pozitivní, tak řekněme tak, v posledním týdnu se začaly věci výrazně měnit k lepšímu. A to ne k lepšímu, co se týká počtu nakažených a podobně, to ještě půjde nahoru, jo? To se ještě nebudeme stačit divit, ale co se týká přístupu jednak občanů,
a jednak nejrůznějších institucí. Určitě si o tom ještě budeme povídat, ale když už jsem tady tak začal, tak co mám zprávy z Českých Budějovic, a současně vím, že to tak je všude možně po republice, že to nejsou jenom České Budějovice, tak se navázali velmi, nebo navazuje, protože to není ze dne na den, jo, ale prostě rozjíždí se spolupráce vědeckých a v podstatě univerzitních kapacit s nemocnicí a krajskou hygienickou stanicí. Pro vysvětlení čtenářům, teda pardon, posluchačům, jak se říkají, jsou testy, nejsou testy, to skutečné úzké hrdlo láhve na tyhle ty úkony je proškolený personál. A pro představu, teď nevím, jestli to byla Budějovice, v Budějovicích nemocnice nebo hygiena, tam byly 3 osoby proškolené a schopné dělat tyhle věci. Samozřejmě po týdnu na pokraji zhroucení, že jo? Fyzického, ne že by se báli, ale rozumíme si. A jenom na Přírodovědecké fakultě máme osob takových, které to v podstatě umí, a teď já nevím, 50, 100. Samozřejmě nemají ty bezpečnostní školení a podobně, ale už se na tom pracuje, aby je měli, jestli mi rozumíte. A protože chápejte, oni třeba pracovali s rostlinnými víry, jo, které prostě ne s takovýmhle šíleným materiálem. Jo. A je to hrozně dobrá věc. Další věc, co vím, Biologické centrum Akademie věd z Budějovic věnovalo nemocnici obrovské spousty zbytného, v podstatě všechno, co měli, co se týká teď myslím ochranných pomůcek, roušek, rukavic, všeho toho, co jako není, jo. Je to trestuhodné, že to není, ale ono to někde je. A teď nemyslím, že by to vláda tajila, ale prostě jiné instituce to mají, prostě se obejdou nějakou dobu, že ano. A já pokládám za hrozně dobré, že se v podstatě z dola nebo z takových těch středních příček řízení, tam se o to velmi zasloužil kolega profesor Grubhofer, o tady tuhle materiální spolupráci, abych tak řekl. A takže ve zkratce na takových těch středních příčkách řízení to začíná fungovat a ten národ se skutečně zvedá. Protože stále slyšíme o dobrovolnících, co pomáhají, že jo, zasobovat lidi v karanténě a o tomhle a o tomhle. Takže jako národ to přežijeme, ale nebude to nic veselého. Ano, máte pravdu. Já jsem už o tom hovořil, že jsem velice kvitoval. Já jsem si musel dneska pro léky, jak se odpovědně chovali lidé na menším městečku, na vesnici. Ale jaký nebetyčný rozdíl to je mezi nejvyššími úředníky, protože jsem dneska s hrůzou přečetl si, že šéfka SÚKL, to je to ten úřad, Ústav pro kontrolu léčiv, ano, státní ústav, tak ona si přes zákaz, vládní zákaz cestování, si dnes odletěla na plánovanou dovolenou na Kubu. Pro mě to je informace, kterou jsem nedokázal a nedokážu ještě pořád zkousnout, protože jestliže tady máme šanci získat, co jsme dostali nabídku, ten lék, který je původně určen na ebolu, ale já teď nevím, jak se jmenuje, jestli to nevíte, já to z hlavy si to nepamatuju. Z hlavy to taky nedám. Tak on, ten ústav by to měl pro rychle urychlení nějakým způsobem prozkoumat a zařadit jako lék, a ona pověřila nějakého zástupce, ale klidně si odletěla na dovolenou. A mě to, pane docente, připomíná rok 1997 a tragické především na Moravě záplavy Vystroubky, kdy prezident Václav Havel byl na své vile v Portugalsku a ani nepřiletěl. Přiletěl až později, když už to bylo potom všechno, jako by ta voda opadla. Co byste řekla tohleto chování člověka, který by dneska měl být přece ve své funkci? No, takhle. Pokud se ta ženská takhle chová ve své funkci, tak i ten ústav nepotřebuje a doufejme, že to ti podřízení zvládnou i za ní. Ale ta nezodpovědnost, nebo řekněme skoro, to není lajdáctví, to až někdy se sabotáží hraničící chování lidí,
je samozřejmě všude kolem nás, jak jsem říkal, zlepšuje se to. Ale že ano, my jsme tu největší dardu dostávali v době jarních prázdnin, které se navíc posunovaly, že jo, my jsme v každém městě byli jindy. Ano, ano, ano. A tu dardu jsme dostávali opravdu cestou přes lyžaře. Nejenom pochopitelně, nechci tady, ale prostě ty první případy, výskyty souvisely s masovým cestováním do severní Itálie v době, když už bylo jasné, že to je že tam vypukla v podstatě epidemie šílených rozměrů. Že? A těch věcí bylo více, mnohem více, které se zanedbaly. Jedna věc byla, že vláda to nezakázala. Že? Ono se to samozřejmě, dneska se tomu smějem, jo? Tehdy, pamatujete si, říkalo se, jak může vláda někomu něco zakázat, jak by mohl někdo mít zákaz vycestovat. Že? Je to kolik ten 14 dní, 3 týdny? Dneska ty věci pokládáme za úplně normální a zavádí je kde jaká země v Evropě, nejen my. Další věc. Ona to jenom nějak nedoporučila, mám pocit. Ono se to vyvíjelo, že jo, ten vývoj. A když to bylo nikoliv zakázáno, ale nedoporučeno, jistě si to pamatujete, ano, pamatuju. Tak tady byla spousta chytráků, včetně, jestli se nemýlím, dvou senátorů, nebo jednoho senátora, jednoho poslance, kteří se chlubili tím, že jedou do té Itálie a že jim nějaká chřipečka nemůže nic udělat a podobně. Ano. A já myslím, že to chování bylo doslova rouhačské tehdy, že jsme se opravdu té přírodě, my ne, ale ústy tady těchto našich zástupců a našich vyvolených, že jsme se vysmívali té přírodě, smáli jsme se Číňanům, že jo, to si jistě pamatujete taky, to v tom lednu. Ano. Pak jsme se smáli Italům, že jo, že se chovají nehygienicky a pořád se oblizujou, že? A najednou si uvědomujeme, že jsme na šíleně stejné lodi. Že tahle ta potvora si, myslím, ten virus si nevybírá, že jo? Čína, Itálie, Irán, Německo, země prostě s různými kulturami, s různými, Spojené státy teď jedou nahoru tím přímo raketovým tempem. A chovali jsme se prostě nezodpovědně. Bohužel to máme tak nějak za trest, protože kdo se chová jako kreten, tak dostane počuní, tak to ve světě vždycky bylo, že jo? Ale smutné je, že trpět budou nevinní, že jo? Staří lidi, nemocní lidi, kteří se třeba i zodpovědně chovali, protože tenhle ten potvor si nevybírá. A ještě tady musím poznamenat dvě důležité věci. Že jsou země, které se, takhle, jednu důležitou věc, ale na několika příkladech, jak se zdá, tak jsou země nebo kultury, které se zodpovědně chovaly, nebo řekněme velmi zodpovědně. Česko se chová tak středně zodpovědně, jo? Ale velmi zodpovědně. A my samozřejmě víme, které to jsou a možná to neví posluchači. Známý je případ Vietnamu, což je bezprostřední soused Číny, že jo? Ale jakmile přišly první zprávy, tak okamžitá uzávěrka, všechna letadla dolů, dovnitř ani myš a udrželi to venku, jo? Proč? No protože prostě jsou z té oblasti geograficky a vědí, že tohle to není sranda a chránili si své lidi. Známý je taky příklad Ruska, ano, které dělá pro svou obranu obrovské, obrovské věci, ale méně známé už jsou třeba příklady jako Papua Nová Guinea. Ten tropický stát prostě těch Melanézanů, jo? Ten ostrov nad Austrálií, jak se říká. Ti udělali to tež, co Vietnam. Jo? Okamžitě a bez debat. Jo? A problém nemají tím pádem. Samozřejmě budou ho mít, až uvolní ty, teda oni vědí, že teď nemohou nic uvolnit. Že? A v neposlední řadě ono se hodně, všimněte si, málo toho je v Africe a jdou už takové teorie, že to Afričany nezabíjí a podobně, ale realita je taková, v tu dobu cestoval můj kolega v podstatě z kanceláře, pan doktor Zdeněk Fritz, na otočku na ostrov svatého Tomáše, to je São Tomé, maličký nezávislý stát v Guinejském zálivu. Chudičký, není to žádná nějaká diamantová velmoc nebo turistická, jo? I na africké poměry chudičký, to je důležité. A zase bylo to, když se o tom teprve začínalo mluvit, když byly v Itálii první případy, jo? A začínalo se šuškat, že už je to možná v Evropě, tak říkal, přiletěli na letiště, byli tam zřízenkyně s rouškama, každému změřili teplotu, každého se vyptali, kde byl a jaký měl pohyb a tak dál. A pár lidí z letadla, šup, na testy. Prosím vás pěkně, v chudičké africké zemi, která ani nemá kapacity určitě na ty testy, jo, kteří to musí posílat někam k jeho čerta, ale ti lidi šli natvrdo do karantény,
Natvrdo to znamená, že dostali tam někde hotel u toho letiště, ale prostě byli v něm, jo? A než se prostě zkumavka s testem pocestovala po světě a vrátili výsledky, tak nevytáhli ani patu. A chudička africká země. Já samozřejmě chápu, že tyhle ty země jsou mnohem méně propojené, lítá tam méně letadel, jo? Je tam menší doprava, méně zboží se tam vozí, ale je to i odpovědnosti. O tom, že oni vědí, co to znamená epidemie, zažívají je, že měli tam eboli a já nevím co všechno, každou chvíli, ne třeba v té zemi, ale vedle, u sousedů, jo? Rozumíme se. Ano. Jistě, že... A druhý paradox samozřejmě je, že to, co mají dělat, takové to, jak my si z toho děláme srandu, prostě, že někde je bílá obálka, ta se rozlepí a už se jede, žádný keci, jo? Tak to jim tam samozřejmě kdysi dávno napsali nějací kolonialisté, jo. Ale jako myslím nějaké ty epidemiologické služby koloniální a nějací ti frajeři, co tam prostě potírali ty šílené nemoci ve 20. století a podobně. Ale o tom se prostě nepochybuje. Ta pravidla jsou jasně daná, protože jinak se bude masově umírat. Jo? A tady v Evropě jsme si mysleli jako co, že nejsou jasně daná, nebo že jsme nesmrtelní. To by mě opravdu zajímalo, co si tady evropští mudrlanti mysleli. Ale tak... Takže zopakuju to znovu. Země jako Rusko, Vietnam, ale pozor, i chudičké africké země se k tomu staví odpovědněji, než tady ta naše slavná vyspělá Evropa. A tak já jenom připomenu, že zatím není hlášen, protože udělali něco podobného, taky poměrně malý a chudý stát Černá Hora. Jo. Prostě to je hodně o, řekněme, zodpovědnosti a o tom nefrajeřit, jo? Jenže tady jsme všichni prostě museli frajeřit a v tom případě těch středoevropských, protože v tom nejedou jenom Češi, že jo? Středoevropských lyžařů, kteří prostě museli do té Itálie, no to je opravdu, opravdu hodně smutné. Ono by to asi přišlo tak i onak, jo? Protože těch nezodpovědných je tady po Evropě spousta. Ale ten průběh, že jsme to prostě, že to tady dostáváme kvůli zimní lyžovačce, tak ten je takový, já nevím, co bych k tomu řekl. A horší na tom je, že zaprvé teda selhaly evropské země, protože to, co se udělalo, teď tak se mělo po zkušenostech s Wuhanem, o kterém jsme mluvili, přesně tak. Tak se to mělo udělat dřív a těch nakažených mohlo být míň. Ale, pane docente, co říkáte na chování Evropské unie, Evropské komise, předsedkyně Evropské komise, no, Angely Merkelové, ta Evropská unie jako celek totálně, ale totálně zklamala. Protože se vás zeptám, co to byla ta Evropská unie, jo? Protože to jsme taky všichni viděli a já to teď nebudu rozebírat den po dnu, týden po týdnu, ale v zásadě špičky unie a špičky Německa to bagatelizovali v podstatě do poslední chvíle. Ještě před, teď nevím, jestli týdne nebo 14 dny se tam promenádovali v Evropském parlamentu s tou Gretou a vykládali, ano. Největším problémem je klima. Prosím vás pěkně, jo? Vzpomeňme si, v tu dobu už Italové prostě padali jako mouchy a už to bylo v dalších evropských zemích, jo? A země dělali chaoticky a zmatečně, ty nezasažené tehdy, Česko, Polsko, já nevím, se snažili chaoticky a zmatečně o nějaká první opatření a tam řešili klima, že jo. Pak jsme viděli další zajímavou věc, že najednou to bylo každá země sama za sebe, jo. V dobrém i zlém, abych tak řekl, protože začaly ty aféry se zadržováním zdravotnického materiálu, že jo? No to je bezprecedentní. Tady se říkalo, to je naprosté peklo je to. A prosím vás pěkně, to Německo to neudělalo jenom Čechům nebo Maďarům, ale udělalo to i Švýcarům a Rakušanům. A sami současně tam nejspíš takový totální zmatek jako tady největší, protože i u nás se co si stalo s tím materiálem, o tom můžeme později, a u něco se stalo s tím materiálem a on nebyl v tu nejnutnější chvíli jaksi k mání pro ani ty nejstrategičtější nebo ty železné zásoby nebyly k mání v té první linii a nejsou, nebo už se to nějak začíná rovnat, že jo. Ale Německo je větší, že jo. Dovedeme si představit, že i ten normální úřednický chaos k tomu přispěl, že oni sice zadržovali, ale svým vlastním lidem nedali, jo. Takže samozřejmě je to naprostý zločin. Já bych to přirovnal asi takhle. Je to samozřejmě nepřátelský akt,
zadržet potřebný materiál na, už koupený a zaplacený v sousední zemi, třeba, když jsem jenom transitní země. Tak, to je důležité. Bývaly časy, když se kvůli takovýmhle srandičkám vedly války, no, to se to prostě neexistovalo. Jo? To nedělal ani, abych tak řekl, Hitler Benešovi. Jo? Možná v době mnichovské krize už ano, ale ještě pár měsíců předtím, 36, 37, 38. Retorika byla v politice vyostřená, že jo, ale biznis normálně fungoval a biznis se zdravotnický, nebo nedovedeme si to vůbec představit, jo, to je jaksi akt nepředstavitelný snad v historii, jo, to nebylo, jo. I země, které se chystaly se do sebe pustit, že jo, jako já nevím, Sovětský svaz a nacistické Německo, tak do poslední chvíle se obchodní dohody prostě platily, jo? Protože rozumíme si, obchodní dohoda byla uzavřena jako oboustranně výhodná. Tak proč by se měla jaksi rušit nebo porušovat, že? A takže Merkelova se tady opravdu překonala všechny velké německé záporné postavy historie, myslím, jako teď už úplně nejvíc. No, ano, naprosto, ano. Naprosto mimozní Lejnová, která tam vykládala, že na tom je nejhorší, že došlo k oslabení Evropské unie, ale my je máme i u nás. Takový ten Niedermayer, nebo kdo to jsou, kteří prostě si teď hrozně pláčou, že ta Evropská unie je znevážena, ale ona se znevážila sama. To je třeba si uvědomit. Ukázalo se, co to je. Že to je spolek jaksi nefunkční, neschopný, těžkopádný a lupičský. A skvělý na vymýšlení spousty, abych tak řekl, obstrukcí a komplikací, které, jakmile dojde na nějakou krizovou situaci, tak komplikujou jakékoliv dění, že jo. Teď jenom si vemte, v zemi, která má, nebo mývala, obrovský chemický průmysl, několik chemických vysokých škol, že jo, a podobně, tak se dneska dezinfekce míchá po garážích v podstatě, jo. Z toho jste si taky všiml, že jo? Ano. Jo? Dezinfekce, která snad musela, nebo měla by být v nějakých skladech, ale hlavně je snadno vyrobitelná, jo? Není to nic složitého, nebo tak. Když to jde po těch garážích, tak proč to nejde v nějakých záložních provozech, nebo něčem takovém, jo? Pro případ krize, nebo pro případ jakéhokoliv neštěstí. Ale to jsou tedy jako pozdě bycha honíme. To všechno se to stalo. Vidíme, do jaké jsme se naší spupností, hloupostí a podobně dostali kaše, abych tak řekl. A do toho nám tady Evropská, nebo Evropská, v podstatě to je Německo, Francie a Brusel, že jo. Tam tady v podstatě různě házeli vidle do všeho a to jejich znepokojení nad uzavíráním hranic a podobně. A já jsem přesvědčen, vážení posluchači, že pokud po tady téhleté krizi tu Evropskou unii nerozpustíme, tak si zasloužíme druhou krizi a to už tu poslední. Opravdu. Protože po takovéhle lekci ještě držet tu parazitní strukturu prostě vyděračů a lupičů, to prostě nesmíme. To nesmíme zapomenout. Nesmíme zapomenout, co se tady v tomhle ohledu dělo. A poslední věc, nebo další věc, kterou bych rád zmínil, aby jsme na to nezapomněli, ten turecký útok, že jo, tady byl na ty řecké hranice. A ten trvá. Trvá, já nevím úplně nejnovější informace, ale a tam se opět ta Evropská unie projevila jako naprosto zločinná a nepřátelská instituce. A je třeba tady především vyjádřit obrovské díky Řekům, že se nenechali, abych tak řekl, citově zlomit nebo vydírat a podobně. A obrovský odpor jaksi tureckému diktátorovi Erdoganovi, který naprosto zjevně se tady pokusil o v podstatě biologický útok, nebo jak to nazvat, o něco naprosto apokalyptického, protože proti zemi, kde se pomalu rozvíjela epidemie, protože ono, to Řecko je na tom zhruba jako my, jo, co se týče nakažených a podobných prostě těch čísel, teď to nevidím, ale pro posluchače prostě ty čísla jsou, jo, dneska 21 případů, 350 záchytů, 4 mrtví, na milion obyvatel jsou na tom 33,8 Řecko, 32,1 my, takže lauter jako my je na tomto Řecko. Jo? A na zemi teda, kde se rozjíždělo tohle, chtěl poslat masu lidí, kteří samozřejmě nakažení jsou taky. Jo? Jak moc, jak je to promořené, to nikdo z nás neví, ale nedívil bych se, kdyby to oslabení toho útoku
souviselo s tím, že začaly padat. Jo? Já to nevím, nevíme žádné detaily samozřejmě teď, nebo já nevím žádné detaily. Úžasná byla solidarita ostatních zemí na Balkáně. Bulharsko, které pomáhalo Řecku manipulaci hladiny na řece Evro, že jo? Ano. Rakousko není na Balkáně, dobře, ale prostě Rakousko, které řeklo, že se připojí s Maďarskem na obranu Řecka, polští pohraničníci v Řecku, ne 8, ale prostě opravdu pořádná jednotka, to je samozřejmě naprosto úžasné. A jak jsem říkal, že nemám žádné nové zprávy, to není tak úplně pravda. Víte, posluchači, teď bych to vysvětlil, všichni ty zprávy tak nějak teď chytáme odevšad možně, že jo? Ale asi zásadní zpráva z dnešního odpoledne jsou žhářství, rabování, požáry a potyčky ve velkém migračním táboře na ostrově Lesbos. To je tam, jak zmlátili ty úředníky OSN a vyhnali ty neziskovkáře. A kdo to zapálil, co hoří, kdo se s kým pere, to se nedá z těch zpráv poznat, jo? Ale dá se říct, že na tom ostrově Lesbos to teďkom, že se to tam rube a hoří a mlátí a kýho čerta. A trošičku pro představu, mnoho lidí na těch řeckých ostrovech různých bylo, ale představte si prostě ostrov, který má, teď to nevím z hlavy, ale řekněme 30 000 obyvatel, většina žije v nějakém městě, pár něco málo na vesničkách, a na tom ostrově oni mají lágr, kde je třeba 30 000 těch týpků. A teď si představte, jestli tam začne prostě rubat. To není pěkná představa. A to se tam děje teď. Ale nejenom tam, pane docente. Představte si, že teď v době evropské starosti s koronavirem, na který umírají lidi, a neumírají jenom staří lidi, umírají i mladí lidi. Já jsem dneska četl případ 46-letého záchranáře, který se nakazil a během 3 dnů zemřel. A tomu bylo 640. Tak například v Ženevě, ženevská policie, armáda už několik dní bojuje proti gangům mladistvých, potomků imigrantů, kteří tam v podstatě jsou nelegálně. Hovoří se o tom, že tam se mezi sebou rubají, vyloženě molotovy, koktejly, kameny, všechno možné do sebe jdou. Mladí potomci, 14, 17 let, takže to musí řešit armáda. A mezi Eritrejci a Pakistánci a tyhle ty různé skupiny a Nigericeny. A tohleto je pro mě, a to je moje otázka na vás, pro mě to je jasná známka toho, že tito lidé, protože přicházejí z různých etnik, z různých zemí, takže tito lidé neznají, naprosto neznají pojem soužití, tolerance. Myslíte mezi sebou nebo mezi sebou? Mezi sebou. To jsou války, pouliční války mezi sebou, že zasahuje ozbrojená policie a armáda v Ženevě. No, já jsem to, a nejsem samozřejmě jediný, mnohokrát jsem říkal, že my si tím dovozem, kdo si dováží multikulturu, tak si dováží i všechny konflikty, které mezi různými lidmi, etniky, skupinami existují. A samozřejmě to známe, ono to není ve skutečnosti nic nového, jenom je to takové šokující, že to je zrovna ve Švýcarsku spořádaném a že je to zrovna v okamžiku jaksi epidemie. Švýcarsko je na tom mimochodem dost blbě, jo? Hodně blbě na tom. A co jsem to, takhle, konflikty Turci, Kurdové, Arabové jsou třeba z Německa velice dobře známy, jo? Když jsem měl tu čest mluvit právě s lidmi, kteří znali poměry na té Morii, na tom Lesbu, tak tam v lágru, jo, pro migranty, tak tam zase to bylo tak, že ty jednotlivé skupiny Syřanů, že jo, Syřani z Pákistánu, Syřani z Nigérie, Syřani z Maroka, drželi pochopitelně spolu, že jo, ti, podle těch zemí, a proti všem ostatním a proti policajtům a podobně. A fungoval taky ten pecking order, jo? Že jedni se báli druhých jako někde ve věznici a podobně. Ale v obrovských rozměrech, desítek tisíc lidí. Že jo? A tam je samozřejmě možné, že v té Evropě by tyhle lidi nějakým způsobem sešil dohromady islám nebo komunity kolem mešit
Ale není to vůbec jisté, jo? Protože i z Německa víme, že jsou mešity turecké, arabské, jo? Kurdské a nevím jaké. Takže opravdu jsme si tady tímhletím otevíráním, tím kosmopolitismem přivezli problémy z celého světa, které se dovedeme si asi oba představit ještě zesílí, když žijete vysazen z toho prostředí. Jo? Už třeba proto, že jste tam všichni mladí, jo? Že tam nejsou nějací starci, kteří by řekli, hele, sice jsme z Kurdy odjakživa nepřátelé, ale není to dobrý nápad zdechnout někde tady kvůli něčeho, jo? Rozumíte, v té normální přirozené komunitě ty věci jsou přece jenom nějak potlačeny. Máte ohledy ke starším lidem, že, a podobně, což v těch getech nemáte, že. A další věc, co já vím, Turek a Arab nemusí být kamarádi, že, ale když žili jeden v jedné zemi a jeden v druhé, tak mezi nima byla jenom čára hranic. Kdežto teď v těch evropských městech jsou promíchání, jo? Ten konflikt, ten potenciál toho konfliktu nebo nějakých problémů je nekonečně větší. Tím, jak prostě to není někdo z cizí země, z které potkáte maximálně tak obchodníka nebo turistu, ale to je ten, koho potkáváte pořád a štve vás a přebral vám holku, že jo, a já nevím, co všechno. Takže je to krach. To, co teď vidíme, je v podstatě krach úplně všeho. Jo? Kecu o multikulturalismu, kecu o vítání migrantů, globalizace, globální ekonomiky, takového toho evropského stylu řízení, jo? Kdy máme prostě spoustu zemědělské půdy, ale nemáme na ní zvířata a potravinové zásoby máme na jeden den, že jo? A strategické zásoby máme uskladněny v Německu. Tohle teď všechno končí, sype se to jako domek z karet a základní otázka je, podle mě, ne jak přežít pandemii. Tu prostě musíme přežít ve zdraví, pokud možno. Prostě pokud možno. A chránit se a modlit se, jak jsem už říkal před měsícem. Ale základní otázka je, co uděláme s tím světem potom. A my prostě nesmíme dovolit, milí posluchači, aby jsme zase vstoupili do stejné řeky a zase tady nechali vládnout v podstatě mladé psychopaty z různých nadnárodních korporací, kteří se budou smát do očí prostě obyčejným lidem, kteří něco vidí, kteří budou říkat, zemřou jenom staří. Jo? Pamatujete si to všichni? Ano. Pamatujete si to. Jistě. Jo? A že to je dobře, že ti staří nebudou užírat důchody. Takové věci taky tady byly řečeny. A mě na tom samozřejmě bavilo. No bavilo to. Ono se to nezdá. Já mám občas rád hodně černý a šibeniční humor, ale šílené bylo, že to vykládali lidi, řekněme, mého věku. Jo? To znamená 50 plus minus. Paní Jourová. Já nevím přesně, jestli jsem starý nebo mladý. Jo? A jestli teda spadám do té kategorie, která je dobře, že umře, nebo špatně, že umře. A kde je ta hranice? 55 nebo 65? Rozumíme si, co je. Jasně. Jo? Další věc. Ono pořád trvá, to si všimněte. Teď dneska jsem dostal, nebo vypozoroval několik zpráv, že tohle vykladají němečtí youtubeři, že na koncertě nějaké kapely, to teď nenajdu jaké, to prostě řekl někdo z pódia a že přímo řekl, že je super, že umírají staří bílí muži, jo? Kteří tady ničili tuhle planetu a všechny tyhle keci. Tohle to si prostě jede část Německa a to je karmicky tak strašlivý zločin, karmicky osudově, duchovně, jo? Dejme si tam cokoliv, že bohužel populace a kultury, které něco takového v sobě vytvořily, tenhle názor, tak za to budou potrestány. A je to jenom správně. No já nevím, jak budou potrestáni, potrestáni ty osobně. Já vám to řeknu, jak budou potrestáni. To je velmi jednoduché. Německo 7100 případů, 1000 dnes, to znamená obrovská strmá křivka a už 15 mrtvých. Jo? Oni se uspokojují, že mají málo mrtvých, ale ve srovnání třeba s Itálií procenticky, ale prosím vás pěkně, milí posluchači, ten problém je, že na to hromstvo se umírá pomalu. Jo?
Tak zhruba týden, 9 dní po prvních záchytech přicházejí první mrkvoly a pak stoupají i ty mrkvoly. Kdyby to bylo aspoň jako kulka, jo, ale tohle to není nic příjemného. A není to přesně, a je to přivědomí. Ale já bych jenom chtěl říct jednu věc. V Itálii už to došlo tak daleko, a to mám z mainstreamového tisku. Jasně, že už staré lidi se nesnaží zachraňovat. Přesně tak. To ale... je samozřejmě naprosté peklo, ale ten lékař už nemůže si vybrat. Jo? Mám prostě jedno lůžko nebo tak a mám tam dva lidi. Je to situace, jaká je neběžná, ale jakou znají údajně lékaři z válečných situací. Ano, a teď jsem to chtěl říct. No, povídejte. No, že to běžně bylo, když jsem četl ty materiály o ty válečných první i druhé války, tak v těch polních lazaretech ty ano, lékaři... Ano, tenhle má šanci, tenhle nemá. Ano, tenhle nechali ho umřít, když by v mírových třeba okolnostech ho zachránili. Ale další věc, a co říkáte na... To, co udělalo za opatření Velká Británie, která na 4 měsíce zakázala důchodcům, nebo seniorům a seniorkám samozřejmě nad 70 let vycházet ven. No, takhle. Já jsem, oba máme, nebo jsme mývali asi rádi Borise Johnsona a jeho Brexit, že jo? Takže mě to velice zaujalo a trošku jsem nad tím špekuloval a taky si zjišťoval, ta vláda se tam pokusila o jeden z nejriskantnějších experimentů, jaké snad lékařská věda zná. Přesně tak, ano. Ono to totiž, počkejte, ono to totiž může jakýsi smysl dávat, jo? Protože zkrátka a dobře, jestli jsou ohroženi především seniori, tak to zkusíme teda přechodit, řekněme, jo? Já vám pak vysvětlím, proč je to strašlivě riskantní a strašlivě šílené celý ten experiment, ale jo, prostě kdyby byl národ složen pouze z mladých, jaksi zdravých lidí, tak ano, i mezi nima někdo umře, pozor, jo, i mezi nima někdo umře, ale řekněme, smrtnost nebude tak velká, nemocnice to nezavalí, nebudou to tak strašné případy, ale podstatné je izolovat ty staré lidi, abych tak řekl, nebo starší a nemocné lidi taky. Já nevím, jestli na to mysleli, a to za chronicky nemocné, alergiky, jo? To nejsou jenom staří, rozumíte, to je... Všichni s oslabenou imunitou. Těhotné ženy, že ženy, není to prostě jen tak jednoduché, jo. A já především nevěřím, nebo nechce se mi věřit, že by to opravdu dokázali ty staré lidi odizolovat. Pozor, odizolovat a současně zásobovat, jestli mi rozumíte, současně nějak zabránit tomu, aby se zbláznili tam někde samotou. Jo? To znamená, udělat, to by se muselo dělat úplně... Dovedu si představit, vy asi taky, jak by to v ideálním případě mohlo fungovat. Že, jo? Že se jim vyhradí nějaký hotely, turistický střediska, kde budou společně, budou tam být i vycházky, když to tak řeknu, bude tam o ně postaráno po všech stránkách. Pak by to asi šlo. Jak je to v reálu, to asi ani nechceme vědět. Zvlášť nechceme vědět, jak je to v reálu, v chudších čtvrtích a tak dál. Nevíme to prostě. A druhá věc, nikdo přece nemůže vědět, jaká bude ta smrtnost mezi těmi mladšími, že jo? Kolik mezi nimi má tu třeba oslabenou imunitu, prodělalo nějakou nemoc a neví o tom, jo? Chápete, rozumíme si dobře. A v neposlední řadě mi přijde naprosto šílené a riskantní to, že oni dál třeba cestují ven, jo? Z té země. Pokud bych si takovýhle prostě mengelovský experiment chtěl udělat, tak bych tu zemi aspoň oplotil, abych neohrožoval ostatní, že jo? Ano, ano, ano. Jo? Takže si nejsem úplně jist, či co, jak se na tohle dívat, ale uvědomme si, že něco podobného dělá Švýcarsko, aniž to oznámili, jo, ale prostě tak nějak na to kašlou. Něco podobného, zdá se, zkoušela Francie, až teď si uvědomila, že to taková legrace není. A vykašlali se na ty seniory. Jo, tam prostě jenom si řekli, že o nic nejde. Že? A jak se zdá, tak něco podobného dělá Německo, které ovšem, tam já nevím, co se tam děje, jo? Chaos úplný a nepořádek a tak. A Švédsko. Jo? Jenže tam, tady zase musíme tomu Johnsonovi, který je prostě nejspíš opravdu šílený hráč,
Musíme mu zase přiznat k dobru. To není ono, nebojte. Musíme mu přiznat k dobru, že to aspoň jaksi veřejně a natvrdo oznámil. Jo? Že nehraje s těmi lidmi nějakou špinavou hru. Ten experiment je pravděpodobně špinavý, já to nechci posoudit, jo. Ale aspoň vůči svým lidem to prostě takhle řekl, jak to je. Co se tam, jak se to celé bude vyvíjet, to zase nedokážu posoudit. Tak my nevíme tedy ani, jak je o ty seniory postaráno. Přesně tak, nevíme ty detaily. A to je taky další věc, které si všimněte, vy, milí posluchači, jak vlastně, sice máme ten super globální svět a ty super média a podobně, ale když jde do tuhého, tak kdyby nebylo těch kontaktů typu sociálních sítí fake news takzvaných, že jo, tak bychom vlastně nevěděli nic. Jo? Velké agentury novinářské a podobně jsou naprosto k ničemu v tuto chvíli, že jo, protože jo, jak je o ty seniory postaráno, kdo to ví? No, teď to možná nějaký posluchač nám zavolá, protože tam třeba žije nebo tam někoho má, jo, ale nebýt prostě tady té alternativy zpravodajské, tak nevíme nic. Ale máte pravdu, nic, nevíme nic, no. Právě proto, že nevíme nic, tak ale já vím o jedné věci, ne co se týče teda Velké Británie nebo respektive Anglie, že to se jedná o Anglii, ale vím o tom, že existuje u seniorů úmrtí z osamění. Samozřejmě, ono nejspíš nebude jen u seniorů, přátelé, i mladší lidi umí mít občas smutek z osamění, ale vím přesně, co myslíte, proto jsem zmínil, že by neměli být zavřeni někde v činžácích, ano, ale že by měli teda být v nějakých těch, jo, venkovských sídlech, řekněme. Pak bych si dovedl představit, že by to mohlo nějakým způsobem fungovat, že? Ale jakým? Tak a teďka další taková věc. Čína navrhla, že má vyrobené a vymýšlené velice jednoduché a rychle proveditelné testy na koronavirus a že ho nabídne. Spojené státy okamžitě reagovaly s tím, že Čína by jim to měla nechat všem, teda Spojeným státům všechno a odůvodnění, protože by to chtěla těm státům ostatním dávat zdarma. No, prosím vás pěkně. Já nechci, aby jsme se zapletli do nějakých Spojené státy dobře, Čína dobře, jo, špatně a podobně. To je fakt, tohle to vyšlo. Jo, ale je třeba si uvědomit, že to testování je v zásadě jednoduché. Já někde jsem molekulární biolog, ale nemolekulární biolog, tak to prostě neumím a takže nechci se tady zaplést do něčeho, za co by se mi kolegové z vedlejšího kanclu zítra smáli. Jo? Ale v zásadě tam nic tak složitého není a motat se do toho přes takhle, zdarma. Sice tam nic složitého není, ale přece jenom ty věci jako chemikálie a podobně stojí nějaké peníze. Objektivně, jo, to, že jo, zadarmo ani kuře nehrabe. A Čína toho udělala zdarma velice mnoho, pokud vím, jo. Včas oznámila sekvenci, včas oznámila, nebo hned jak věděla, jo. Možná si vzpomínáte, že ze začátku se říkalo, že Čína něco tají a že to je takové podezřelé a tak, ale o tom jsme mluvili před tím měsícem, když jsme se v podstatě zhodli, že když přijde něco úplně nového, nikdo neví, jo, tak první reakce bývá, jo, zatajit, zatlout, zjistit víc, nepouštět to ven, že jo, ale v podstatě od poloviny ledna jednala Čína maximálně transparentně, stejně tak Jižní Korea. A všechno dávají k dispozici, všechno poskytujou, ale jaksi objektivně nemůžou vozit do, co já vím, Itálie základní chemikálie třeba. Jo, to základní, ale drahé, řekněme, jo, nějaké. A tím pádem to ty Spojené státy podle mě trochu kecají, jo. Čína a Korea know-how a ty věci prostě typu udělej si sám, nebo jako podle kterých se lze zařídit, zdarma dávno poskytla. Jo? Tak nevím, co ty Spojené státy chcou ještě v tom, jak si... Taky nevím, jo, já jsem tohle to jenom zaznamenal na tivtisku, jo, takže proto o tom hovořím. Ale další věc, pane docente. Od polovičky dubna do polovičky května
má probíhat ohromné cvičení s největší přepravou techniky a počtu vojáků od druhé světové války od roku 1944, operace Overlord. No, takhle, já doufám, že to zastaví ti blázni. Zatím jsem nic nečetl. Velký proces, velký přesun lidí. Takhle, teď odhledneme od toho, že to je zase machrování na Rusko a že to je pitomost do nich. A že země, která má 12,6 na milion obyvatel. Amerika je prostě někde, kde by jsme byli předevčírem, co se týká jaksi pronakaženosti. Mm-hmm. Jo? Tak myslím Spojené státy. Takže země, které mají takový problém, by měly si momentálně hledět zejména sami sebe. Ale prostě je tady instituce, která se taky úplně odkopala, je NATO. Že? Ano, k tomu jsem směřoval. A správná reakce těch soudnějších evropských zemí, kam Česká republika pořád ještě patří, doufám, ale Česká republika, Polsko, Řecko, jo? Správná reakce naše by teď byla z toho NATO normálně odejít, úplně normálně odejít. Prostě řecká krize ukázala, že je k ničemu. Ano. Současně ukázala, že evropské národy si umí pomoct, když chtějí. Teď mluvím o tom konkrétním případě Řecko, Bulharsko, Polsko, částečně Maďarsko, Rakousko a určitě by se přidali další. A že prostě to na to nepotřebujeme a už vůbec tady nepotřebujeme teďkom nějaké velké přesuny armád. Pro boha, jo? Prostě pro boha. Já právě jsem četl akorát o tom, že Norsko kvůli epidemii nebo pandemii koronaviru odřeklo svoji účast, protože no, oni tam... No, odřekneme taky, navíc nezapomeňte, teda pevně věřím, to na to se prostě rozsype, jo, teď ta řecká krize byl začátek a ono se to rozsype. Vemte si, česká armáda je na hranicích v tuto chvíli, že jo, a částečně taky pomáhá záchranným služkám a podobně a pokud je náčelník generálního štábu příčetný muž, a on je příčetný muž, tak se momentálně snaží dostat co nejvíc vojáků do země a jak si zvýšit obrany schopnost a udělat, co se dá, abychom jaksi nemuseli se takovýchhle opičáren účastnit. A já to nevím, jo, samozřejmě nevíme to nikdo, ale vůbec bych se nedivil, kdyby v těch Spojených státech byl momentálně úplně stejný chaos, jako byl u nás předevčírem. Hmm. No uvědomme si, že oni jsou tam, kde my jsme byli předevčírem, přibližně. Takže klid, jo, nějaké plány na půlku dubna. Víte, já se občas tak jako ptám lidí, pamatujete si, že jste před 14 dny měli nějaké plány? Jo, plán na dovolenou a na konferenci a na obchodní jednání a podobně. To teď bude všechno tak úplně jinak, že bych se nějakých amerických plánů na půlku dubna momentálně nebál. Jo, pokud na tom budou trvat, tak se jim to na to rozpadne a bude. Tady z toho, vůbec z tohoto případu, to je další směřu, další otázce, se jasně ukázalo, že pro život v jednotlivých státech má daleko, ale daleko větší význam suverénní národní stát, který si dokáže poradit nad nějakým rozplyzním evropským... To bylo to naprosté neštěstí a ono by stačilo, že my jsme tady dvě neštěstí za posledních 30 let měli, že ano. Teď myslím moravské a české povodně. Ano, no. Ano. A samozřejmě to bylo neštěstí mnohem menšího rozsahu, co se týče, řekněme, zdraví, ale taky umírali lidi, že jo, přicházeli o majetky, přicházeli na mizinu, firmy se hroutily a podobně, ale jistě si vzpomínáte za prvé, že si ten stát poradil ze svých rezerv a za druhé, že byla i obrovská solidarita mezi zeměmi. Ano. Že jo? Já už nevím detaily, ale prostě ti naši hasiči především varovali ty když na té Moravě, když to šlo do Polska, do Německa, že jo, tak jednak jsme varovali ty naše hasiče, jednak jsme tam pak ti naši lidi tam, jo, už měli ty zkušenosti, tak jim tam jezdili pomáhat. Ano. Potom zase jiné okolní země nám posílali, já vím, ty sušičky a všechny tyhle ty věci, které bylo potřeba. A tehdy žádný Brusel nebyl, teda pro nás, jo, ale ani pro ty Poláky, to si pamatujme. A nedovedu si úplně představit, jak by to vypadalo, kdyby prostě ty manévry hasičů a převážení sušiček a podobně vysoušečů teda musel koordinovat nějaký Brusel. No víme, jak by to vypadalo. Úplně stejně jako teď by to vypadalo. Nedělali by nic.
No, no nic, anebo by prostě škodili a by škodili. Zastavovali zboží a podobně prostě. A pozor, a je třeba si uvědomit, že jak ten rok 97, tak ten rok 2002 ještě nebyla tak šíleně daleko ta globalizace, přesuny výrob, likvidace malých provozoven a tyhle ty věci. Takže ten systém byl resilientnější. Jo? Ještě byla nějaká chemička, kde vám rychle uvařili ty saponáty a dezinfekce. Jo? A dneska, když je ta chemička, prostě, co já vím, o tři státy dál, jo? Tak je ta situace samozřejmě mnohem, mnohem složitější. A proto my musíme myslet do budoucna tedy nejen na tu politickou stránku věci, ale i na tu řekněme, bezpečnostně ekonomickou stránku věci. A už to prostě, mejdan skončil, jo? Bude se začínat v mnoha ohledech od píky a měli bychom být natolik rozumní, že už prostě neuděláme ty šílené globalizační chyby. No, teďka řeknu jinak. Podle třeba několika chytrých lidí, kterých si vážím, Jarda Bašta a další, tak ti publikovali, že naprosté, ale totální selhání Evropské unie jako vedoucího organizace z Evropy by měl znamenat počátek jejího rozpadu. Ale já s tím souhlasím. Oni se budou bránit, že jo? Ta instituce budou, se bude bránit. Ale jak toho dosíci? Toho rozkladu? Ano. No tak já... asi nejjednodušší způsob by byl vzít korespondenční lístek, že jo, jestli to ještě existuje, poslat ho do toho Brusele a hotovo, jo? Tak, jak to udělali Britové teda. Ale teď se to bude tak sypat, že se toho nejspíš dosáhne nějakým samospádem. Já bych třeba začal tím, že tady je spousta lidí závislých na evropských dotacích, že jo. To je problém. A mají kvůli tomu uzavřeny nějaké smlouvy a jsou tam nějaké sankce, když nebudou plnit to, co od nich požaduje ta Evropská unie, etc., etc. A tak se těch kolegů a kolegyň a občanů zeptám, a vy si myslíte, že ještě bude vám Brusel po tady tomhle posílat nějaké dotace? Je třeba si uvědomit, možná jo, ale uvědomme si, že nás teď bohužel čeká hyperinflace. A bohužel nás čeká veliký ekonomický sešup, který, pozor, který nemusí být tak tragický, protože zaprvé nepostihne všechny stejně, ale takhle, on postihne všechny stejně, ale já jsem přesvědčen, že nejdříve postihne ty struktury, jejichž neužitečnost a zbytnost se jaksi ukázala. A takže v tuhle chvíli, ale naprosto vážně, začíná nám jaro, je třeba nasadit na ta pole jídlo a nikoli technické plodiny. Ano, ale kdo to udělá? A je třeba jaksi začít pracovat na obnovení stavu dobytka, stavu sadeb, materiálu zahradních, všech těchto věcí, malých výrob, malých firmiček. Vím, že to teď zní šíleně, všechno stojí a já tady mluvím o nějakém obnovení, jo? Ale ono je to přesně naopak. Já jsem teď, to jsme si neřekli, my jsme se s manželkou a dcerkou odizolovali úplně od světa, já bych tak řekl, a dáváme si tady takovou dobrovolnou karanténu, aby jsme věděli, jestli tu potvoru v sobě máme, protože že školy zavřely a podobně. A takže já vidím, jak reaguje malá jihočeská vesnice v tuhle chvíli. A že jo, vy to víte, že já vlastně nepocházím odsud. Já pocházím, pro mě to je jiná vesnice, než jaké jsem znal ze severovýchodní Moravy. Teď myslím geograficky a stylem stavení a podobně. Ale a tady tu usedlost jsme si před časem koupili přesně z tohohle důvodu. Říkávali jsme si, kdyby náhodou se to tady všechno obrátilo ve zlé, tak abychom měli kam se schovat a kde se nějakým způsobem zašít, nebo jak to říct. A tak jsem tady. Lidi se chovají naprosto... A pozor, je tady samozřejmě spousta lidí z měst, kteří tady zašli rodiny nebo měli ty usedlosti třeba jenom jako rekreační,
Ale na rozdíl od nás to třeba byli lidi, kteří tady měli kořeny. Jo? Že všechno, jo? Kdežto my jsme tady bez koření, ale máme tady kontakty jinak udělané. Jenže teď naprosto všichni vědí, že se nenavštěvujeme, že se, když už si povídat, tak prostě přes ulici, takhle z dvorka do dvorka, jo? Každý si hledí svého, ale o to více se zdravíme na dálku, protože jsme rádi, že žijeme a že se vidíme. A dobře víme, že pokud by ta krize trvala, takhle, pokud by ta krize trvala, tak ta obec bude tou základní, řekněme, jednotkou přežití. Jo? A lidi už o tom přemýšlejí, jo? Více dobytka si pořídit a podobně, to, co uživí nebo tak, protože, jak se říká, když ta krize, když se to přežene, tak to vždycky můžete dát na rožení nebo na grill, jo? To ovci nebo to prase, ale když se nepřežene, tak víte, jak to je. A takže ta vesnice se přesně chová, jak má, a začínají tady vznikat naprosto přirozeně svépomocné struktury. Jo? Ten prostě umí ten umí tohle. To, pro co se jezdilo do, řekněme, Velkostodoly, tak se už teď začíná neobchodovat ještě, protože všichni všeho mají dost, ale řekněme domlouvat. Jo, tak, ale už prostě ten bude potřebovat, normálně to funguje, jak má. A takže já bych řekl, že tady musím teda ocitovat nedávný výrok prezidenta, že ta renesance přijde zvenkova. Oni se mu naprosto, na to smáli. Vidím naprostou kázeň těch lidí a naprosto racionální jaksi jednání, které teď je potřebné. Já vám můžu to potvrdit z vlastní zkušenosti, protože jsem viděl dneska videa a fotky, jak to vypadalo v Praze, kde se stálo fronty před úřadem práce bez nějakých naháňaných lidí na sebe. Já jsem byl dneska si pro léky, a abych měl do zásoby a nemusel tam chodit, na malé lékárně na venkově. A tam opravdu ty lidé, aniž by jim kdokoliv z té lékárny co řekl, tak tam chodili do té lékárny po dvou. Jeden byl u pultu, druhý zůstal u dveří. A my ostatní jsme čekali rozestupech od sebe venku, abychom se nenakazili. A bylo to naprosto skvělé. Já jsem byl nadšen, jak ty lidé z té vesnice se chovali naprosto zodpovědně. A pak jsem přijel domů, pustil jsem si Facebook a nestačil jsem zírat. Ty Pražáci jsou opravdu, ale já nemyslím jenom Pražáky, ale všechny obyvatele velkoměst jsou tak navyklí na ty davy, že snad bez těch davů si ten život už nedokážou představit. Nebo jak to je, pane doktore? Vidíte, já jsem taky obyvatel velkoměsta, jo? A čistě, nebo Budějovic, no, 100 000ového maloměsta, nebo, ale žil jsem v Olomouci, vyrůstal jsem na Ostravsku, jsem v podstatě člověk městský, ale naprosto si uvědomuju, že je třeba udržovat nějakou kázeň, za prvé, a za druhé, když jsem si uvědomuju, že když jsem se tady do té vesničky, jak si jsem přihopkal, jo, jsem se tady přijel skrýt, tak moje první povinnost je neohrožovat ty lidi tady. Ano. Jo, kdybych tady se choval nějak neukázněně a kretensky, tak oni mají jiné právo, ale povinnost propíchnout mě vidlemi. Jo, a oni by to asi udělali. Jo, a tím pádem prostě se dělám, jak si co mohu, že? Starám se o rodinu. Kdyby mě bylo třeba někde jinde, tak bych tam samozřejmě, já nevím, na fakultě nebo tak, tak bych samozřejmě dělal, co je potřeba, ale naprosto základní věc je, že ti vesničani nebo ti lidé na tom venkově prostě asi ještě nestratili jakési instinkty přežití. Jo? Takhle, tahle ta situace je úplně unikátní. Takhle šílený moribundus jsme tady snad ještě neměli. Jo? Ne smrtností, ale tou inkubační dobou, tou strašnou nakažlivostí a tyhle ty věci. Jo? Ale že ti lidi tak nějak prostě vědí, poznají, mají čích na to, kdy je průšvih, že? A mají i čích na to, kdy poslouchat a kdy neposlouchat úřady, jo? A když jim ty úřady říkají něco, co je v souladu se zdravým rozumem a v souladu jaksi s jejich zájmem, nyní je zájmem přežít, zůstat zdrav, nehladovět a podobně, a když to prostě dává smysl,
tak to ti lidi naprosto bez nějakých špekulování, bez nějakého vymrčování následují. Ale stejně dobře víme, že když by ty úřady se k ním chovaly nepřátelsky, tak ti sami naprosto ukázněni venkované by to uměli těm úřadům spočítat neuvěřitelně. Tak já bych to... Jakoby prostě nestratili tu základní orientaci ve světě. Já bych to další povídání, pane docente, nechal po přestávce, protože máme po 20. hodině, tak si než 9 dáme přestávku a trochu hudby. No a vy, vážení přátelé, můžete potom na docenta Konvičku psát dotazy na známé telefonní číslo 731 720 756 a ve 8:45 také i volat. Pane docente, já se budu těšit ve 8:45 opět naslyšenou. Budu tady. Naschle. Dobře. Je po přestávce a já volám pana docenta Martina Konvičku. Slyšíme se? Slyšíme se, jsem tady. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer, posluchači, dobrý než večer. Než dám prostor, vážení posluchači, vám, tak mám tady dvě otázky na pana docenta. První otázka. Co říkáte tomu? Teď jsem o přestávce četl informaci, že Spojené státy razantně omezily počet vojáků na to cvičení Defender Euro 2020, takže prakticky to vypadá, že to bude nakonec úplně zastavené, to je jedna informace. No, předvídali jsme to před čtvrthodinkou, takže události nás dobíhají, abych tak řekl. Přesně tak, teď jsem to četl. Ale hlavně, co říkáte na to, že do čela v podstatě vlády postavil premiér Babiš náměstka ministra zdravotnictví Vojtěcha, pana doktora Primulu, to je odborník. Neznamená to, že pan ministr by na tu svou funkci nestačí, mně to tak připadá, a že by měl myslíte být... Myslíte ministra Babiše, že na to nestačí, nebo ne, ministr zdravotnictví? Ministr zdravotnictví. No to, ten na to, tak to... Momentálně je asi hloupé kopat do těch lidí, kteří jsou v té první linii a kteří to kupují, všechny ty průšvihy, za které částečně ani nemohou, jo? Za některé samozřejmě ano, ale za ty strukturální průšvihy to změnit nemohli za svá krátká funkční období. Ale my jsme viděli vlastně na začátku té krize, to znamená před 3 týdny, možná obrovskou bezradnost. Že jo? A my víme, že ten Vojtěch, nebo Vojtěch, že on není lékař a už vůbec není nějaký epidemiolog nebo virolog nebo něco podobného, ale to by nemuselo vadit, kdyby ta státní správa a ty ministerstva a to všechno prostě nějakým způsobem fungovaly, kdyby to byla opravdu politická funkce a pod ním by byl ten super náměstek nebo něco takového. Ale on se ocitl v situaci, ve které ruku na srdce se málo kdo z nás opravdu chce ocitnout. Ten, jak ten Babiš, tak ten ministr, že jo. Určitě, kdo je chlap a poslouchá to, tak určitě někdy snil o tom, že prostě povede nějakou velkou, já nevím, operaci, ať už vojenskou, obchodní, cestovatelskou nebo jakoukoliv jinou. To, kdo něco takového neměl ve snech, tak nebyl kluk, že jo. Ale na druhé straně si představte si, že se vám to fakt stane. A teď ty informace byly protichůdné, jo, v těch prvních dnech té krize, jak říkám před těmi 3-4 týdny. Jel tady ta lež o té chřipečce, že? Ano, ano. I ty různé evropské země se k tomu stavěly všelijak. EU neříkala nic, Německo strčilo hlavu do písku, že jo, a podráželo Řecko. A v tu chvíli ten člověk musí rozhodnout, jak si naprosto jednoznačně razantně a jít proti proudu. A když nemáte ten odborný základ nějaký, ani nevíte, kde ho takhle narychlo získat, koho se zeptat, jo, tak to není, nemohla to být vůbec jednoduchá situace pro ně. Jo. Rozumíte, já jsem třeba biolog a hned jsem věděl, kterým biologům mám zavolat a rychle se jich zeptat. Protože to jde. V tom svém světě, kdo se těma věcma zabývá, kdo do toho vidí, kdo je dobrý. Jo. Ale když jste obchodník, řekněme, jako Babiš, a teď musí řešit prostě zdravotní krizi a nemá na to ani ten ministr mu to neřekne, tak takový obchodník nezná 15 virologů, jo, v tu chvíli, nebo epidemiologů. Je strašně dobře, že se ten doktor Primula našel.
On by se našel jiný, jo, ale prostě jakmile se toho chopil on, tak ty věci začaly dávat smysl, alespoň ta reakce. To jsou 2 týdny zpátky, jo. Je to tak, já se osobně domnívám, že na to ministra, na toho ministra zdravotnictví by se hodil daleko víc než ten Adam Vojtěch. No, ale to teď prostě nechme bejt, protože ono se to nějak vystříbří. Uvidíme. Já si, tam je toho víc, o čem se mluví, že jo, že Babiš měl, bohužel, tu strašnou vlastnost, že se řídil veřejným míněním do značné míry a myslím ve své dosavadní kariéře, jo, a v podstatě tím, co lidi tak nějak chtějí, aniž by v tom bylo úplně vidět, že to chce on, jo, a vždycky byl jenom zvyklý postupovat tak, aby získal ony slavné politické body, že jo, a trvalo mu pár dní, možná v tom je ještě pořád, já nesleduju to za stolik, ale bylo vyloženě vidět, že to přetočení se, nebo předělání se na opravdu řešiče problému a nikoli získavače politických bodů, že to pár dnů trvalo, takhle to řeknu. Jo, máte prostě nějaké návyky celoživotní, pracovní a musíte je změnit, to není ze dne na den u nikoho. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer, slyšíme se. No, dobrý večer, pane Kapal, stand-upil z České Budějovice. Jsem rád, že jsem to dneska stihnul, zdravím pana docenta. A já zdravím, mám takovou jo, čau. Já mám takovou otázku. Já přemýšlím o tom, jak je možný, že Bergamo to zaútočilo v té oblasti okolo Bergama, to zaútočilo v takové intenzitě. A přitom v odsadě 80 km Miláno, kde je daleko víc lidí a tam ty výskyty nebyly tak dramatický. Že se nikdo ještě jako nezabývá tím, proč to zaútočí vždycky na takovým jakoby malým prostoru ve velké síle. Nikdo nehledá tu příčinu, to bych se chtěl jako zeptat. A jinak pěkný pořád a zdravím vás oba dva. Já mu poslouchám rádi, vás nezdržu, ano? Naschle, oba bom. Naschle. Tak. No a tohle už je právě otázka na epidemiologa, nebo aspoň na někoho, kdo to sleduje, ty detaily a cesty, ale obecně musím říct jedno. To se děje před našima očima. Máme od té, co to vypuklo v Číně, to jsou 3 měsíce, že? Ano. A ta rychlost toho dění je tak veliká, že na tu standovou otázku se standardně by se na ně odpovědělo nějakým matematickým modelováním té situace a měněním parametrů a měněním proměných, jo? A kdyby takovou studii dělali epidemiologové jaksi normálně v práci, ne v reálném čase, jo? Rozumíte, když by třeba zkoumali, jak se šířila ve středověku černá smrt, takové studie jsou, tak by na tom makali třeba rok. Jo? U chytrých počítačů, parta chytrých chlapů, než by takovou otázku odpověděli. Takže to dneska se na tom samozřejmě maká rychleji, co si budeme povídat, že jo? Ale takže já to samozřejmě neumím odpovědět. I když psalo se o tom, že tam to udeřilo v nějaké nemocnici, že jo? Že tím pádem se nakazila velice rychle prostě místo, kde se jednak dostávají nemocní lidi, jednak kde je velký provoz, jednak tam nebyl nikdo chráněn, protože to nikdo nečekal, no a pak už to jelo jako lavina, že? Ale mohlo se to stát, nakonec u nás máme velmi podobnou situaci, že jo, na tom Olomoucku, Litovel, Uničov. Ano. Tam, jo, vrátil se chlapík, nedodržel karanténu, a ještě na neštěstí pracoval jako saniťák, nebo taxikář, nebo nevím přesně, jako co pracoval, ale prostě v nějaké té profesi, kde potkáváte, máte kontakt s velkým množstvím, já bych tak řekl, cizích lidí. Jo? To znamená, když někdo pracuje v jednom malém obchůdku, v malé kanceláři, kde potkává pořád ty samé lidi a pak jde domů, že jo? Takže s rodinou a s malým počtem lidí, tak se to nějak ještě dá, jak oni říkají, stopovat. Jo? Ale když je to člověk, který za den potká 50 cizích lidí, z toho ještě pár nemocných, jo, tak to je potom lavina. Že? Přesně tak. Takže vážení přátelé, protože vás je hrozně moc, tak znova opakuji, že budu brát jeden telefon a jednu SMS-ku. Ty jsme měli telefonát, takže vemu SMS-ku. Zdravím oba. Jaký je názor pana Konvičky na to, že vláda ještě neudělila trest za porušování karantény? Prý lyžaři zatajují, že byli v Itálii. To je hnus a děs, píše Fanda.
To je hnus a děs. A současně, ale dívejte se na to veřejné mínění. Jo? Pořád jsou tady magoři, kteří říkají Primulova diktatura a Babiš utahuje šrouby a podobně. Víte ještě chvilku. Přesně to je můj názor. Jo? Že oni se bojí, že vláda se možná bojí být represivní, protože jak si by tím zase zvedla odpor proti sobě. Ale to je zase jednak to, abych tak řekl, Čekám. Jsme tam? Čekejte, chvilku. To je jednak to předkrizové uvažování, kterého se zbavuje těžko. A jednak mám pocit, že oni pořád správně doufají v občanskou kázeň, bych tak řekl. Ale ta občanská kázeň se jaksi nedostavuje, takže se musí ty podmínky přitvrzovat. Tak teď už můžete hovořit. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady je pan Kobyl z Brna. Já vás zdravím, pane Kapa i pana docenta. Ale mám dvě otázky. Za první, vy jste to teďka zmiňovali, že v podstatě Amici, Defender, že to pokřeští a tak dále, jo? Dobrý večer. No, slyšíme vás, povídejte. A teď se chci zeptat teda, protože Norové ty už asi před 14 týdnama, nebo před třema týdnama to odpískali, ale teď je otázka toho, včera bylo řečeno, že 2090 vojáků má pomoct policajtům a tak dále. A jestli jste se dívali v sobotu na Primu, na zprávy, tak tam byla reportáž z Jižní Moravy, nebylo to někde okolo Mikulova, kde v podstatě přijížděli přes vinařský stezky auta a tam nebyla mimo teda těch reportérů ani noha. Já jsem tam byl přímo vidět ruský SUVčko, ruská značka projela, za ním byl nějaký Volkswagen. Takže ti vojáci, kteří tam půjdou do toho Mikulova na ten přechod, no tak ti tam budou v podstatě namalovaní, protože přes ten přechod jezdí akorát kamiony. Ale tady je důležitý zašpérovat tu zelenou hranici. Jo? Takže to je první věc. A druhá věc je, a ta souvisí vlastně s tím koronavirem vůbec s tou přípravou, protože za nás, protože já jsem teda hodně starý už, jo? Ale za nás byla civilní obrana. Který debil se postaral o to, že tu civilní obranu, že byla zrušená. Ví to fungovalo úplně bez problémů. Dobře, díky za otázku. Děkujeme, poslouchejte odpověď rádiu, díky. Ano, díky. No, za zrušení civilní obrany jsme se postarali my všichni, že jo? Protože v těch 90. letech se zdálo, že ten svět bude bezpečný a že už nás čeká jenom život na růžovém obláčku. A když, a co si budeme povídat, když potom začalo to harašení zbraněmi okolo Ukrajiny, když jsme se znovu teda přestali kamarádit s Ruskem, ono to není tak dávno, vážení posluchači. Pomeňte si, že ještě před 15 lety tady nikdo prostě Rusy neurážel, nebo tak ano, trošku, ano. Jo, ale prostě, že to urážení Ruska a strašení Ruskem je mlad, kolik to je, to byl rok 11, že jo, takže nebo 13 dokonce? Ne. 9 let nebo 7 let? To začalo už v roce 2010. Jo, takže 10 let jsme znovu nepřátelé s Ruskem, jo. A já jsem taky neustále kroutil hlavou, co ti magoři blbnou, když tahle země má nulovou civilní obranu. Nulovou, jo. Rusko ju má, jo. A prostě strašit sousední velmoc a nemít ani ty pitomí masky a tyhle ty věci je samozřejmě šílenství. Ale teď to vidíme, co se stalo. Ti lidi, kteří vedli Evropskou unii a částečně jednotlivé evropské státy, opravdu byli úplní magoři. A jsou ještě pořád, jenže oni už nic nevedou. A tahle krize to odhalí. Je to strašné, co se děje, jo? Ale vážení posluchači, uvědomme si, že můžeme být rádi, že se tohle neděje třeba v podmínkách, že by nás napadnout Rusko. Jo, to ti by nám dali, jako jo, prostě deštíček jadernej tady a byli bychom nahromadě všichni, že jo? Ano. A přesně ty průšvíhy, že není dezinfekce a že všechny ty šílenosti, které se teď odhalujou, bychom tady měli v podmínkách, řekněme, ještě mnohem drsnější situace. Tak tady se ptá naše posluchačka Bára. Existuje úžasná instituce, a to je ČVUT. Její rektor, jaderný fyzik, má na internetu návod na domácí výrobu masky. Znáte? S pozdravem Bára. Ano, já jsem to viděl. Nejen, že jsem to viděl, ale
teda s panem rektorem se osobně neznám, ale ČVUT se chovala jako jedna z nejzodpovědnějších škol v té situaci a zároveň zemědělské univerzity. Jestli si pamatujete, oni to zavřeli asi 3 dny před zbytkem. A dobře udělali, pochopitelně, protože v téhleté epidemiologické situaci je úplně základní prostě stížit nebo zkomplikovat kontakty lidí. Jo? Tak to prostě je. A takže ten rektor, který možná si dělá tak trošku legraci z masek a tak, tak je zároveň velice soudnej a rozumnej chlap. Já jsem na to taky koukal a já bych to, nevím, jestli by to fungovalo. Taky nevím, ale prostě humor nesmíme ztratit, že jo? To je hrozně důležité. A tenhle národ humor nestratí a ten pan rektor není Čašek, on je to prostě chytrej, rozumnej chlap, ale současně asi chápe závažnost nebo potřebu humoru v téhle situaci. Tak mě řekl jeden můj známý lékař, že v době, kdy nejsou k dostání roušky nebo ty respirátory, takže poradil, že bychom si měli namočit papírové kapesníky do nějaké dezinfekční látky, která nevadí člověku. A jako nejlepší se nám osobně jeví, aspoň podle ženy, tak ten, jak se to jmenuje, Timikon, což je přírodní výrobek. Navrší se to, dá se to na ústa, zaváže se to šátkem na nos a v podstatě to je antivírové, antibakteriální a aspoň takhle se to dá použít, když už člověk musí někam, kde by mohl být nakažený. Takže tak to, vy jste mi teď přihrál a velice, velice stručně, ale všem posluchači, vy už jste si asi uvědomili, že šátky, roušky a podobně nejsou pitomost, ale jsou strašně důležité. Proto to nosili ti Číňani, jak jsme to potkávali u nás na těch letištích, protože prostě tam zažili ten SARS, že jo, několik dalších škaredých epidemií, vědí, že nemusí mít třeba imunitu proti evropským nemocem, tak to prostě na cestách do světa, na rizikových místech typu letiště, metro, mnozí nosili. Jo? A teď bude na čase, aby jsme to chvilku nosili i my. Ano. A tady je třeba si uvědomit, co mám hlášení z měst, že si to nějak rychleji uvědomují mladší lidi než důchodci nebo starší lidi, že, což je velmi pěkné v tom smyslu, že ten mladý člověk právě může být tím bezpříznakovým přenašečem. Jo? Prostě nic se mu má malinkou rýmičku a přitom kolem sebe sype věci, které jsou pro starší lidi smrtelně nebezpečné. Ale i vy starší posluchači se prosím vás chraňte. Jasně, to jak tady jeli ty fámy, že pomůže jenom nanovlákno a super respirátor, to bylo, že ty pomůžou 100%, jo? Ale ona i 70% ochrana je jaksi lepší. Že jo? Prostě každá ochrana je lepší než žádná ochrana. Ano, přesně tak. Takže prosím vás pěkně, šátky, roušky ven, tam, kde prostě jsou někde na blízku lidí, a do takových pekelných prostorů, jako jsou obchody, supermarkety, tak tam, kdo máte tu možnost, tak tam i plavecké nebo potápěčské brýle, naprosto vážně. Hmm. No, protože oči jsou další nebezpečné místo. A to jsem teda k tomu chtěl říct. A pak mám ještě, jako řekněme, pozitivnější zprávu. Ten totální bordel, pardon za to slovo, s těmihle ochrannými pomůckami se už napravuje. Jo? Pozor, já vím, že Babiš to slibuje každý večer ve zprávách a nic se neděje, ale ono se opravdu něco děje, rozjedou se naše vlastní linky na výrobu šátku z nanovláken. Jako začíná se to dávat do pořádku, neřeknu kdy, nejsem Babiš, ani to nevím, ale tyhle informace mám právě od lidí, kteří pomáhají, od lidí z fakulty, kteří pomáhají, jak jsem říkal, v Budějovicích, hygienikům a podobně, ale jsou velmi věrohodné. Bude to ještě pár dnů trvat, vydržme to pár dnů s těmi prostě bavlněnými náhradami, nebo já nevím, jakými na vodu běhá spousta a ono se to opravdu zlepší. Je hanebnost, že se to stalo, ten nedostatek, ale hold, nic není ideální, no. Další dotaz. Dobrý večer vám oběma.
tak se nám ta naše slavná pánková neziskovka odkopala. Myslíte, že jí vláda konečně zavře kohoutek, nebo jí to strach nedovolí? Hezký večer. A ptá se Jana z Pardubic. No, oni se odkopali všechny. Ano. Různé instituce, protože jak si, ale pozor, ta nezisková činnost, to pomáhání, dobrovolnictví, to tady jede, jo? To prostě funguje. V různých místech různě a na různých úrovních, ale prostě funguje. Co nefunguje, jsou ti profesionální dobrovolníci, že ano. A ono není divu, že? To už dávno žádní dobrovolníci nebyli, to byli v zásadě zlodějské korporace s obrovskými rozpočty a s obrovskými počty zaměstnanců. Jejich jediným účelem bylo prudit normální lidi a syslit pod sebe, že jo. Dokonce, to je vlastně moje oblíbené téma, že se k tomu vrátím, ona ta slavná pánková neziskovka byla opovrhována i na straně těch všelijakých vítačů, migrantů a podobně. Jo? Jako i u nepřítele. I nepřítel už je bral jenom prostě za bandu gaunerů namyšlených, kteří si přisvojují jaksi zásluhy jiných a loupí a kradou. Jo? Takže ano, odkopali se a co, neměli by dostat ani korunu samozřejmě. Přesně tak, ani korunu. Jestli to vláda nějakým způsobem bude řešit nebo nebude, to prostě teď nedovedu předvídat. No, ale tak když tak na ně vezmeme vidle, že jo. A já tady budu mít ve středu, teda nebudu ho mít tady, my jsme se teď domluvili dneska s Tomiem Okamurou, který vždycky jezdil k nám do studia, protože to je vždycky lepší, ten osobní protože kontakt. Protože dobře vaříte, já vím. No, ale tak já ne, to žena. Ale toto dostane každý, kdo k nám přijede, tak od ženy dostane vždycky každý. Ale hlavně kvůli tomu koronaviru jsme se dohodli, že to uděláme po Skypeu. Nicméně, až spolu tady budeme spolu ve středu hovořit, tak já se zmíním o tom, zdali by nestálo za to interpelovat, až bude znova fungovat sněmovna, aby interpelovalo SPD premiéra Babiše, aby přehodnotil v rámci rozpočtu ty velikánské peníze, které jsou asi 14,5-15 miliard korun, pro tyhle ty politické neziskovky, které takhle zklamaly. Tak to je samozřejmě dobře, že to uděláte a posluchačům, že jo, škrtat se bude určitě, různě, všelijak, všechno, jako strašně moc věcí bude jinak. Ano, a ano. Tohle je možná dobré místo, na které nezapomenout, tak to řeknu. Přesně tak, já to zkusím a uvidíme. Tak další dotaz. Dobrý večer. Česká bioložka, která vytvořila, to je lékařka, vytvořila test na koronavirus a který zdarma předává laboratořím do postižených zemí, prohlásila, že sice tento virus nepovažuje za biologickou zbraň, ale virus se jí rozhodně nejví jako přirozeně vzniklý a nejspíš se jedná o únik vzorku z laboratoře. Jméno jsem si bohužel nezapamatoval, bylo to na jednom článku včera na Seznamu dole. Co si o tom myslíte? A zdraví Karel Rozehnal. No tak ta paní se jmenuje Peková. Peková, Soňa Peková. Lékařka, přesně tak. A nebo jo, to není teď podstatné, jestli by lékařka nebo bioložka, ale to samé si myslí opravdu spousta lidí, kteří do toho trochu vidí. Já jsem vlastně tuhletu hypotézu tady před měsícem, už před měsícem jsem ji tady taky zmínil, že jo, jestli si pamatujete. Ano. A já do toho nevidím, jo, do těchto struktur DNA, RNA, ale tuším trošku, proč si to ti lidi myslí a podstatné je, že to je připomenuto, i když se o tom mluví hodně, že přímo v tom nešťastném Wuhanu prostě byl nějaký mikrobiologický ústav, kde se výzkum koronaviru a i genetické modifikace dělali. Naprosto legálně. Nepředstavujte si pro boha žádnou vojenskou nebo něco takového. Bylo to naprosto legální, byly to vědy ze zvířat, jo. A dokonce vedoucí té laboratoře měl otisknuto v těch velkých vědeckých časopisech několik mezinárodních inzerátů, kde zháněl lidi jakoby z celého světa, kteří by chtěli pracovat v jeho týmu, protože to znamená, že to byl zajímavý výzkum a krátce před tady tím průšvihem, jo? A nebo krátce, prostě v rozmezí roku před tady tím průšvihem. Takže nějaký únik, neštěstí, sabotáž, jako nejde to vyloučit, ale pokud se to někdy dozvíme, tak se to nedozvíme hned. Jo? Jednak protože to, že si
biolog něco myslí, je ještě daleko od toho k tomu, aby to mohl tvrdit, jestli mi rozumíte. Musí se ještě spousta věcí udělat, dotestovat, ověřit a tak dál. A druhá věc, si myslím, teď zase já si myslím a netvrdím, že pokud by na něco takového, řekněme, čínské úřady přišly, tak by to teď hned nevalili ven. Jo, zase by čekali se soudy, vyšetřování a podobně. Nic prostě pro tady, pro nás. No já chápete, budu... to není věc, která by pomohla boji s tou věcí. Já to je budu... prostě jenom věc, která by možná pomohla chytit nějakého gaunera a dát mu za uši, ale boji s tou věcí ne. Pane docente, já budu citovat, parafrázovat, si to přesně nepamatuju, oficiální prohlášení čínského ministerstva zahraničí, které už před několika dny prohlásilo, že ve Wuhanu byla sportovní akce, armádní sportovní akce z celého světa, kde byli i sportovci, vojenští sportovci Spojených států, kteří měli pronajatý dům, byli tam i diplomaté, s nimi nějaké doprovody, a když to se konalo na přelomu října a listopadu a potom urychleně odjeli a potom čínské úřady tam ten dům prohledávali a našli zakopané kontejnery s nějakým biologickým materiálem na zahradě toho pronajatého domu v tom Wuhanu a následně na to se velice rychle ten virus rozšířil. Dál to nepokračovalo, co to bylo za materiál, jestli tam byl koronavirus, jestli to tam ty Američani přivezli, to tam nebylo, zkrátka ne, jenom, že se to tam našlo. Jako, takhle, já jsem přesvědčen, že ta Čína, pokud by zjistila, jak si cizí zavinění, tak by to ne, tak by s tím šla ven, jo? Ale ne hned, rozumíme si, ne takhle jako z plezíru, ale hlavně uvědomme si, že tady ta potvora má tak pitomé vlastnosti, když bych to tak řekl, že není, že v čím zájmu by to bylo, jo? Co by z toho ti Američani měli? Ty to mají v Americe teď taky, že jo? Mají to tam rozlezle na veliko a hlavně ona, jako jasně, jsou teorie, že chtěli oslabit čínskou ekonomiku a podobně. Oslabili takhle na evropskou a svoji, jo? Ta Čína se z toho už brzo vzpamatuje nějak ekonomicky, ale co si budem povídat, jo? Jsou to takové teorie, které možná někdy se dozvíme, možná ne, ale my momentálně fakt musíme spíše přemýšlet za prvé, jak přežít, zůstat zdraví, přežít a za druhé, jak dát do pořádku tady naší zemi a maximálně ty země okolo, jo? Protože tohle je prostě ukázka naprostého, to, co tady zažíváme, je ukázka naprostého šlendriánu, nekázně, zmatku, vydojeností té země, jo? Rozumíte, nejsou dezinfekční roztoky. No právě. Chápete tu naprostou šílenost, jo? K jejich výrobě potřebujete líh, to znamená brambory a peroxid vodíku, jo? A jo, jako... A brambory dovážíme, my bramborářská velmoc, jo? No, jistě. No. Jasný. A taky, ale... že jo, jistě si to pamatujeme všichni, když lihovar býval v každém okresním městě. Městě, ano. Jedeme dál na otázky. Sláva rodu, zdravím všitky. Toto opatření nic neřeší. V mojem okolí je asi 7 montoven, které mají centrální ventilační systém. Tyto baraky nemají okno dodílen, stačí jeden infikovaný a do 3 dnů jsou marodi všici. V jedné také jsem robil 20 roků. Jedině účinné řešení je totální izolace, alespoň na 3 týdny. Babiš se toho hafo bojí, ale obávám se, že není jiné cesty. Perun s vámi, píše Martin ze Slezska, tím slezským nářečím. Nářečí jsem si rád poslechl, nebudu ho napodobovat, bohuž ho neumím. Ale takhle, všichni se dívíme, proč ještě nezačali zavírat průmyslové výroby. Ve Wuhanu je zavřeli. Ano, rychle. Na tři týdny je zavřeli. Ano. A podívejte se na čísla čínské ekonomiky, přežila to. Jo? A já mám vážné obavy, že se tady někdo bojí majitelů těch montoven, což budou samozřejmě většinou Němci, jo? Ne vždy pochopitelně, a nechce si to lajsnout kvůli nějakých arbitráží a pojistek a já nevím co. Ale pro zás pěkně, když se tady dívám, tak Německo má v tuto chvíli 7100 případů, 1300 nových případů a
85 případů na milion obyvatel. Německo nebude prudit žádnými arbitrážemi. Tam prostě nezůstane živá duše, jo? Pokud teda se něco nestane. Mají na to, že budou ve větší kaši než Itálie. Takže to už má být zavřeno dávno, stejně jako městská doprava. A mají jet, přesně jak jsme to viděli v tom Wuhanu, jo? Potravinářské provozy, prostě ty věci, které jsou nezbytné, že jo? Sítě, energie, voda. Ano. Nezbytné k tomu, aby ti lidi za zavření v těch domech nebo v domcích, jak si... Vemme si, poděkujeme teď zase trošku, ať jsme trošku optimisté, jak je bezvadný, že nám funguje spojení, internet, mobily. Hmm. Jo? Kolik lidí by v tuto chvíli mělo prostě deprese a hrůzy a podobně, jo? Bálo se o své blízké, jo? A takhle jsme prostě tak nějak v kontaktu. Takže pambu zaplať, tohle fungovat má, ale montovny fakt ne. To samé velkonákupní střediska, to je naprostý šílenství. Teď myslím, Globusy, Billy, Kaufland. A ty už zavřeli, kromě potravin, tak zavřeli všechny, ano. Prosím? Že už nechali otevřené jenom potraviny, oddělení potravin, tak aby se nemohlo chodit jinam. Ale stejně, jo. Tady by se mělo pracovat na nějakém výdeji potravin. Prostě zjednodušeném prodeji venku nebo v nějakém prostoru, kde si nevybíráte z 50 druhů cukrovinek, čumíte, plivete do toho, ale prostě vezmete, co je, zaplatíte a je to prostě, jde o blbé 2-3 týdny, ale čím díl to budeme protahovat, tak tím to bude delší a nepříjemnější. Rozumíme si. Je to tak, ano, je to pravda. A proto hodně lidí, co já vím, tak využívá nákupu potravin přes internet, kde se to předem zaplatí, a s těmi dodavateli se nepřijde vůbec do styku. Oni to je další, řekněme, obrovské štěstí, které máme, že tady tyhle ty obchody nebo služby fungují a že ty budou mít boom, ti si pomůžou, přibírají lidi. Ekonomicky velmi pomůžou, ale přejme jim to. Jo? Prostě je to jejich šťastná chvíle nebo jejich velká chvíle, přejmeš jim to a je to možná naprosto... mimo téma našeho rozhovoru, ale my si takovým způsobem teď objednáváme plot ke slepicím. Jo? Prostě i takovou věc, jako je kus plotu, si můžete dneska objednat tak, že vám to složí před barák, aniž byste s tím člověkem přišli do styku. Samozřejmě na sebe zamáváme s úctivé vzdálenosti a je prostě naprosto bezvadný, že se nám tyhle věci vyvinuly. To je preadaptace. Jo? Jako takhle to v životě chodí, že něco není, třeba roušky, ale ten nákup potravin přes internet, to bylo módní tak rok, dva dozadu. Já sám jsem si říkal, že to je rozmazlenost, rozežranost a ejhle, dobře, že to tady je. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, Pavel Řezníček. Zdravím vás, pánové, zdravím. Hlavně Martina. Ahoj, Pavle. Tak bych chtěl, ahoj. Tak bych se chtěl trošku vrátit k té Evropské unii a jestli byste to mohli okomentovat, protože po dlouhé době zase začaly likvidovat profily na sociálních sítích, konkrétně mám na mysli Facebook, který je vlastně, dá se říct, vazal, že jo, té Evropské unie. A tak si tak říkám, jestli ta Evropská unie už vlastně jakoby nekope, jak ta kobyla, která měla z posledního, jako kope kolem sebe, protože, co si budem povídat, i Martinovi se vlastně stalo, že mu zlikvidovali profil. A jestli to není oznak toho, že vlastně ta unie už fakt se jakoby hroutí, jako jo, že už neví, co by kudy kam, no, jestli to může Martin nějak komentovat, tak bych poděkoval. Ale děkuju za ten telefon, protože tohle je vlastně zpráva, která je natolik osobní, že jsem ji nechtěl tady ventilovat, ale vážení posluchači, je to tak. Přišel jsem o profil takový ten osobní, jo, takový ten, kde jsem dával fotky ze Šumavy a povídal si tam se spolužačkama ze střední a rozumíte, udržoval kontakty s lidmi, kteří jim daleko široko mimo politiku, že jo. A to samozřejmě hodně zamrzí. A co si budeme povídat, zamrzelo mě to o to více teď kvůli té krizi. Jo? Nejenom proto, že teď nemůžu dělat jakousi, že tím pádem se mi stížily možnosti, jak si komunikovat o politice a o životě, ale právě kvůli tady těchto osobních věcí. A vím, že Pavlovi se to stalo přesně to samé, Pavle, že jo. A
Tohle je, teď jestli to dělá Evropská unie nebo naši udavači nebo Facebook, to je v zásadě asi jedno. Ale podstatné je, že asi půl roku byli klidní. Asi půl roku se chovali relativně slušně. Že jo, Pavle? Jo, už je vypnutý, aby poslouchal rádio. Jo, pardon, to jsem nevěděl. Asi půl roku se chovali relativně slušně, aspoň vůči, řekněme, těm exponovanějším postavám. A teď udeřili prostě jako smršť. A já si to vysvětluju jako naprosté zludračení, zhůvěření. A teď prostě nepoznám, jestli těch udavačů, nebo těch nějakých operátorů, nebo společností Facebook, nebo něčeho takového, ale jim se hroutí jejich svět před očima. A chcípali si kobyla, prostě kope a kope bolestně a kope zákeřně, ale to už nějak přežijem. A s tím souvisí dotaz, který jsem dostal už před vysíláním mailem, kde se mě posluchač ptal, zase bych vám nemohl položit dotaz, jestli víte o tom, jestli náhodou neregistrujete, že máte falešný účet, kterým se někdo cizí přihlašuje na Facebook vaším jménem, protože se tam objevují věci, které jsou naprostém rozdílu, rozporu s tím, co říkáte a jak se chováte a tak dál. Ne. Nic takového není. Posluchačům se tam nelíbily nějaké moje zprávy. Já tady klidně řeknu, jaké. Ptal jsem se naprosto vážně, nebo měl jsem určité, řekněme, ostřejší pochyby o roli prezidenta Zemana v těchto dnech. Není ho vidět. Není. A druhá věc o šéfovi Trikolory. Protože 14 dnů jsme o něm neslyšeli a teď káže národu. Jo? A já si dovedu představit, že jako někteří posluchači to pokladají za nehezké nebo tak, ale rozumíte, já jsem teď vesničan tady a nevedu žádnou stranu nebo iniciativu a podobně a můžu si tak trošku jako psát, co chci a vysvětlím, jak to je s tím účtem. To je stránka, to je něco jiného, to není osobní účet a tam to můžete ovládat jakoby jinak než přes, jo, ovládáte to přes černý účet, ale to, že se tam něco někomu nelíbilo, není to haknutý, není. Tak výhrady k předsedovi, které kolory mám také ohromné, teď se o tom nebudeme bavit. A teď vemu... Ne, já se o tom jako nechci bavit nějak moc, jo. Ale když tak člověka to napadne, jo, tak já nevidím důvod tak nějak uvažovat a spekulovat politicky teď. Jasně. To řeknu. Tak jo. Další dotaz vemu. Teď jsme měli telefonát, teď vezmeme SMS-ku. Pane Konvičko, po tom transitním zločinu vůči nám je snad jasné, čeho jsou schopni a jak budou dál postupovat. Má na mysli Německo. Občanská neposlušnost v tomto případě vůči veškerým hovadinám vedení Evropské unie je legální demokratický nástroj. Vždyť to tvrdil i Kulisák. Z úst viditelných pronárodních osobností to má váhu. Proto si vás hýčkáme a chráníme zleva doprava. Díky za otevřenost. A co na to říkáte? Petr z Dětkasu. No, samozřejmě děkuju. Ono je to totiž tak. Musíme si ještě uvědomit jednu věc, že ona, ta Evropská unie, neprodukovala jenom hovadiny. Kdyby produkovala jenom hovadiny, tak bychom už si toho všimli a nějak bychom s ní zametli. Že? Ona, mnoho z těch jejich nařízení a vyhlášek a kýho čerta jsou normální věci, které by platily i jo, v každé zemi, v každé společnosti, v každé firmě. Ale jsou zamotány a smotány s těmi jaksi vyloženě hovadinami a prasečinami. A teď to bude, abych tak řekl, na každém občanovi, každé firmě, každém revizním technikovi kotlu nebo kýho čerta, jak se k tomu postaví. Jo? A takže ta neposlušnost dola, ano, je naprosto správná, ale konejme ji, abych tak řekl, soudně, proto, aby jsme prostě nezačali, já nevím, zbytečně znečišťovat pitnou vodu, nebo teď mě to napadlo, jo? Dělat prostě věci, které sice zakazuje Evropská unie, ale které by zakázal i každý jiný soudný stát, město, obec a podobně. Řídíme se prostě zdravým rozumem, takhle. Tak další dotaz. Hezký večer, pánové. Divadlo ve Zlíně, i když nemůže hrát, tak šije roušky.
neměli by přiložit eurosvazák Hrušínský s tou jeho sebrankou z Jezerky taky ruku k dílu? Co vy na to? Děkuji za bezva pořad v těchto divných dnech a děkuji za odpověď, píše Petr z Rusinova. Pojďme, ten Hrušínský, pojďme ty lidi trošičku teďkom nesoudit předem. On se strašně zostudil, on prostě zavedl úplně, ten člověk by neměl vylízat z kanálu, že jo. Ale na druhé straně nevylučujme, že možná někde roušky šije, nebo se stará vzorně o rodinu, nebo prostě dělá to, co má, protože teď je důležité, aby každý dělal to, co umí, to, co je schopen, zůstal u toho zdrav a nepřekážel. Jo? Na nějaké velké hrdinské činy není úplně místo, ale z těch malých hrdinských činů ty nám mohou pomoci přežít a hlavně bychom měli tady, vlastně jsem to neřekl a já si to pravé místo, já sleduju, nebo ten pravý čas, já samozřejmě jako všichni sleduju obrovské úsilí zdravotníků, prodavaček ano. prodavačů. To jsou hrdinové dne, ano, to jsou prostě opravdu vojáci v zákopech, jo, na první linie. Samozřejmě těch lidí z těch různých rozvážecích služeb, policistů a tak dál, ale to jsou hrdinové, kteří teď bojují za nás a my bychom měli především nepřekážet. Kdo umí užít roušku nebo pomoct nemohoucímu sousedovi a podobně, nechť to činí, ale nechť se u toho neohrozí. A myslím, že nějaké vysmívání se těm Hrušínským a Pehům a tak, teď ani tak úplně není prostor, protože oni se prostě odkopali sami. Ale pozor, každý z nich má ještě šanci to napravit. Tahle krize potrvá dlouho, jo? A co my víme, s čím přijdou a jak se projeví jako na správném místě. To my v tuto chvíli vědět nemůžeme. Ještě nejsme na konci. Tak a tady mám rychlou informaci. Boris Johnson před 2 hodinami na tiskovce otočil. Oznámil, že mrtvých přibývá o 53% a volá po potřebě drastic action. OK, takže tomu vám řeknu tolik v rychlosti, že s tím kolegou Voborníkem a dalšími biology tady z Budějovic jsme na to téma tak trošku žertovali. Já vím, že to je morbidní téma, ale jsme holt Češi, tak žertujeme morbidně, že jo? A já jsem tam napsal, že náhodou buďme rádi, že máme několik nezávislých experimentů, co s tím. No, a onen fakt chytrej chlap mi na to odpověděl, ale vsaď se, že jakmile se to začne hroutit, tak otočí a tím nám ten experiment pokazí. Proba to není náš experiment, jo? Jsme přírodovědci, takže žartujeme o těch věcech, jo? Vím, že to jsou tragické a vážné věci. A jsou to asi 3 hodiny, no. Takže opět vývoj nás dohání. Ano. Protože ono to bylo jenom otázkou jo, času. Teď tady uvidíme ten průšvih, že už 14 dnů říkali lidem, že se nic neděje a že prostě dostat ty lidi do nějaké kázně a podobně prostě zase nějakou dobu potrvá. Tak jo, že prostě, aby si to ti lidi uvědomili, že to pár dnů trvá. I u těch relativně soudných lidí. Povídejte. Tak dobrý večer, pánové. Další dotaz. A co si myslíte o Erdoganovi a jeho vyhrožování Rusku ve spojení s nácikem napadení Američanů Ruska? Nemůže to být společná hra? Děkuji, Radek z Brna. Já si nedovedu představit, jak by to mohla být společná hra. Jo? Já to taky ne. My tady vidíme prostě úmysly tam, kde nejsme. Erdogan je samozřejmě šílenec, je mu 66 let a celý život vykládal, že chce obnovit Osmanskou říši v jejich původních hranicích. Jo? Ale abych tak řekl, každý z nás může celý život něco vykládat, já nevím, co já vím, pojedu se potápět do Karibiku, jo? Ale neuděláte to, protože vám se prostě nenajde příležitost, nemáte v pravý čas dostatek peněz a volného času a nějak tak prostě ten život přežijete a obejdete se bez potápění v Karibiku. Jo? To se stává, že jo, v životě. A teď si ale představte, že ten Gauner dostal tu příležitost. Jo, teď viděl, EU se hroutí, jde tady na ní pandemie, já tady mám ty migroše, ti to mají určitě taky v sobě, protože Irán, že jo, a já to prostě zkusím, jo. A
Takže já si myslím, že to je naprostý prostě šílenec, fanatik, zlej chlap, ale nemyslím si, že by byl schopný nějakých složitých velkých her. Já si taky myslím, že to není hra. Tak máme tady, je to jenom Ergonova záležitost, přesně proto, jak jste říkal. On ten sen má celý život. Tak on, se chová přesně jako Hitler. Jo? Tam urvu kousek, tam urvu kousek, tam využiju oslabení soupeře, ale když si to z těch dějin promítneme, tak ten Hitler taky nehrál nějaké super velké hry. Jo? Vždyť se dostal do situace, že proti sobě postavil všechny tři ostatní velmoci. Že jo? To dobrý šachista neudělá. Tak další dotaz máme. Prosím. Telefonecký, prosím, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane docente. Já to svému rychle, protože je hodně hodin. Já jsem Martin z Prahy 10 a dneska jsem tam pozoroval, že lidi tam u nás ve Vršovicích opravdu roušky jako docela používají. Akorát, že těch lidí na můj vkus bylo docela moc, protože jsem viděl, že to tady maminy s dětskama, jo. Ale roušky fungují, jo, teda u nás na Praze 10. A já jsem potom vyrazil, protože jsem zaměstnaný v Německu, takže jsem vyrazil na cestu, byl jsem nakupovat v Nýřanech, tam jsem naopak jako neviděl zase vůbec nikoho, ani jednu roušku, ale k čemu směřuje můj takový malej dotaz a asi velmi krátkej, protože není nikde ty dezinfekce, jo, volal jsem mi kamarádovi, který dělá ve velkou obchodě drogery a prostě není, je to beznadějný, jo, takže já jsem tam narazil, prodávali v akci Alpu. Tak jestli by tam na ten nemohl říct, jako jestli jako dezinfekce by to postačovalo, protože tam je taky hlavní základ jako líst, jako že jo. A jinak je teda pro ostatní, jestli to funguje, tak jim mají v Lidlu fakty, jo. Takže děkuju za krásný pořad a držme si všichni palce a určitě to ukážeme. Díky. Díky. Na dobrou. Naschle. Teď zase riskuju, že něco odborně zvořu, protože jsem to nějak nestudoval, ale lepší, špatná, zase je to úplně stejné jako s tou rouškou. Raději ne 100% dezinfekce, ale já nevím, prostě ta Alpa je lepší než nic. Tak to je řeknu. To lepší než jo? Nic. Tak, a samozřejmě, až se objeví lepší, tak nahradit za tu lepší a tu Alpu asi vypít na tajňáka, nebo já nevím, co s ní potom. Tak teď úplně poslední SMS-ku mi tady poslala ze Zdola Soňa, že se dočetla teď během našeho pořadu, že ve zprávě o koronaviru z Číny bylo řečeno, že způsobuje neplodnost. No, jistě. To víme tak nějak. Takže, celou dobu. Takže o to je to nebezpečnější. O to je to samozřejmě nebezpečnější. Tak no. Já se vážím. A však... o tom se nějak tolik nemluví, protože pozor, protože jak dlouhé budou ty následky, jak dlouho to potrvá, zda se to nespraví a tak, to ještě nikdo nemůže vědět. Vždyť je to tady 3 měsíce, ta šílenost. Ano, jo? Nikdo to neví, ano. Ano, je tam tenhle ten faktor. Tak já se vážení přátelé omlouvám, že jsme nestihli všechny dotazy, ani všechny telefonáty, ale bylo vás, protože to byl zajímavý pořad, jako vždycky povídání s panem docentem Konvičkou, tak se to prostě stihnout nedalo. Takže se omlouvám. Pane docente, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas, že jsme si mohli o tom koronaviru popovídat a uvidíme, jak se to bude vyvíjet, no a já se zase potom ozvu. A já bych se rozloučil se všemi pozdravem, který jsme tak nějak znali, je to krásný český pozdrav, ale neuvědomovali jak je moudrý a to je pozdrav, buďte zdraví. Buďte zdraví, ano. A já si myslím, že bychom si všichni měli popřát, abychom to ve zdraví přežili. Ano, přesně tak. Držme si palce a buďme ukáznění, dávejme si na sebe pozor, dávejme pozor na ostatní a přežijeme to. Přežijeme to. Takže, pane docente, díky moc a já se zase někdy ozvu. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc. Dobrou. Tak a my si pustíme na závěr písničku od Jarka Nohavici a studiu Svobodného rádia a věřím, že se vám bude další pořady líbit. Mám dojem, že budete mít bleskové zprávy, Soni Zikmundové, a já se s vámi zítra uslyším opět při dalším vysílacím dnu. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc.